Raz, dva, tři, čtyři, první, druhý, třetí, čtvrtý, píčka to pí, píčka to pí. Raz, dva, tři, čtyři, čtyři, do líčku, přes růčku, dvanáct, osmnáct, třicet, pět, ok. Co tak to děláš, můj drahý muži? Ráda bych viděla, však oči se úží. Oči se úží. Oči se úží. Běž klidně hajat, má drahá ženo. Má pícka a já, stihneme všechno, stihneme všechno, stihneme všechno. Je mi tě líto. Ale... Vždyť vůbec nespíš. Ale... Neskončí-li to, umřeš mi nejspíš. Ale... Umřeš mi nejspíš. Ale... Umře mi nejspíš. Zdraví vás, děcka. Jak jsem to vkročil? Snad tady přičkám zlý zbytek noci. Tady to voní. A pícka hřeje. Opřu se o ní. Vždyť zima mě je. Vyplním prdelkou tenhle ten teplý kout. Kurá, pojď kurá. A kurá, pojď kurá. A kurá, pojď kurá. Co vidí oha na kopečku před ním? Stojí starý chlebník. Starý chlebník. Starý chlebník. Je to praotec bochníku. Na hradě chlebníku důstojně vládne v noci i za dne. Teda spí a poleno pod svou bílou halenou. Budu muset rychle klusem natéct si mu housky, aby nebyl v houstích, až se ráno dostaví zákazníci hotaví. Vždyť to těžké nebude. Tamhle, koukám, stojí mouka. Vemu vidět celý pytel, namočím to, ale čím to, že mi těsto přesto nejde. Kašpáru, si na ráně. Kašpáru, si na ráně. Varuj housky hrnaně, konečně si porazím, po té spoustě jarna zim. Já jsem šťastná ženuška, která se už neušká. Já zas nový pomocník, co se hodí na dlení. Radostí je plný dům, oslávejte s potřebu. Vypad, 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 už nebude vzývat. Tamá
Malá šelma, tam je trouka všema čtyřma. Pane, zde vidíš hříšníka, jenž krestu dosud uniká. Snad bude v zájmu božím do pytle jej hned vložit, ať skončí v pekle na pekáči. Myslím, že bude stačit, když se Kašpar v lesním tichu vyspovídá ze svých hřích.